Co to kurva děláme na Semrežice, na Bčku, další zápasy, které budou následovat. Na kurtu číslo 1 na Ačku, Smolaří, Pobřeží, Šrotoviny, na Bčku, Poutáci a Zbečník B. Teď! Čas! Výborně!
No, ježiši, ne, promiň, to je blbě. To je špatně. Já. To je špatně. Jdu. Já jsem vás viděl, jak jdete, vole. Já ti vole, to jsou furt nějaký výmluvy, ty vole. Máš tát, tak abys viděl. Už nám začíná druhý set. A proto Smolaři a Pobřeží Širokoviny se můžou pomalu protahovat, protože další zápas na tomhle kurtu budou hrát právě oni. Pouťáky a Zdečník B se chystají na zápas na kurtu taky B. Kde jsou, jak jsou, tak se hudí. Občas
chceš jenom slyšet, vždycky si někde zasně, a to dáme. Nejsi, jsi, ono to taky. Tak kdo vyhrál v posledním zápase, ty nebo ty? Já. Ty nebo ty? Vyhrál jsem já. Já to lepší, já nebo lepší. Já to to nejmám. A vám nejde, nebo lepší. Jdete jste kam? Ty jsi zlej na sebe. Já se také porazím utážit. Já jsem si to uhrát na remízu. Ty se jsi tady to možná zkomplikovat, když bych se tak všude vyhrát, jo? Asi kolem, jestli tak nepostoupíme, jestli mi podepsal vlastní odpůr. Ať ale, dělej, dělej, ale! Ale fakt jako, já jsem tam měl ve středu na raní. Já jsem tím měl v pondělí, já jsem se měl v úterý vracet, víš co. Jenže, vole, oni pak ještě mysleli, že mi říkali, pardon, nebo jo, že jo, jsem dvakrát, a oni, vole, kvůli já ráno pojedu, musím to podbu dát. Já to jsem ještě krátal, ptal jsem se ráno, ještě mi hodili do práce ráno, lidi, vole. Já oni jsou v pohodě, oba dá, já bych se tak podlával, tak se půjdu. Jsme jim, že se pařili pětky, vole. Umí to. Umí to, vole, no. Na Xboxe, ale. Já jsem Xbox vole nedržel, já jsem PlayStation, že jak i děkuji. Xbox úplně jiný, vole, jak chceš. Ale my jsme měli zápas 6-7, 7-6, 8-7, víš, jakoby, vole. Mrtí gol. Já jsem věčem. Nahoru, dvakrát už se tě porazil. A už se mě porazíš tolikrát, kamaráde. Jak říkám, čím díl s tím hráčem seš a tím, že ho znáš, tak pak může být sebe lepší hráč, jo. A prostě už budeš tak povědomě vědět, kam se postavíš. A tak máš, když jak ti pojedeš, to vždycky má to, tak máš. Ej, au! Teď se nekoupil teda, Marvičku, víš? No, protože tím už prostě jako, dnes já už jsem tak neměl kopat před, s těma rukama, víš? S těma rukama, víš? S těma rukama, víš? Já ho viděl v autu, oši, vole. Byl aut, ale byl sečí. Aha. Já jsem byl do ruhy, ale. Ne, ne. Já jsem nebyl do ruhy, to zase nevíděl. Ale bylo? To bylo chvíli dobře. Mě teď obolo. Nic? Ne. Teďka nebudu nic. Sportovně! Můžete být? Hele, 30 pají, kde jsme jeli. Ty máš tak, kde jsme znamená. Kolik máš tebe, ano? Ne, 30 pají, to je takový body, zbírá místo s tím, že mi 30 bodů, to je, mám mít jednou, takže nevím. Takže to bude šít, tak dole, teďka mám začínat umět. To je právě hlavej. Máš 30 bodů za to, no. Lata. Pojďte, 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 jo. A ty máš vole oranžový jeden, dva, jo? No to mám za rychlovek a jsem se ten bílý a to šel bílý. To máš za to tisíc. Ty vole, to tam bylo, to už tam ani není vidět, tak myslím, že to ani to by bylo nevrátala, vole, nevrátala. Nějaký osobnosti to bylo, oni mají ten panenka, to takový tam taky byl jednou rychlost. Tataš, to je? Magáně, vole. To byla legenda dvostá. On má kluci jeden. Pěkný blok. Nic máte u toho. Ne, nemrová, počkej další. Kde kurva? Moladi a pobřeží Šrotoviny se můžou chystat na svůj zápas na prvním kurtu. Bečítky, Bčko a Prutňáci na dvojce. Ne, pojďte, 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 jo? Pojď
Jo!